Zastupitelé města Chebu rozhodli o koupi dlouhodobě nevyužívané budovy v centru města. Bývalou restauraci Hradní dvůr nabídla místní společnost za necelé 4 miliony korun. Určitě nejvíc jsme se obávali toho, že by to koupila nějaká osoba, která by s tím objektem spekulovala a že by se ještě dlouhou dobu hledalo, jakým způsobem ten objekt využít, respektive teda, jakože by došlo k chátrání toho objektu a občané by potom oprávněně poukazovali na to, že další objekt v městské památkové rezervaci chátrá a že město nevyužilo příležitosti, když mu byl tento objekt nabízen. Starosta Pavel Vanoušek považuje kupní cenu za velmi dobrou. Jedná se totiž o komplex budov z pozemky, kde byly částečně opraveny střechy a provedeny bourací práce. Je k dispozici dokumentace a platné stavební povolení. O výši následných investic rozhodne způsob využití. Výhodná poloha v centru nabízí možnost bydlení pro seniory, včetně klubového zázemí v kombinaci s nájemním bydlením. Tato lokalita má řadu výhod. Je blízko klášterní zahrady, v blízkosti je knihovna, divadlo, v dostupné vzdálenosti je náměstí, takže ty možnosti pro využití volného času tady jsou fantastické. Odhadem by se muselo investovat okolo 15 milionů korun.